Leží vám na srdci dopravní situace v Litoměřicích? Zajímá vás, jakým směrem se bude vývoj ubírat do budoucna? Hlasujte v anketě a pomozte vybrat důležitá opatření a vytvořit dlouhodobou vizi rozvoje dopravy v Litoměřicích do roku 2030 a dále. Anketa navazuje na veřejné diskuzní fórum, které se uskutečnilo na podzim loňského roku v Litoměřickém hradu. Poskytuje možnost se vyjádřit i těm, kteří se nemohli osobně zúčastnit. V anketě se nyní můžete až do 28. února přiklonit k jedné z navrhovaných vizí a ovlivnit tak směr, kterým se bude doprava ubírat. Výstupy město využije pro další fázi zpracování plánu udržitelné městské mobility, tedy klíčového strategického dokumentu pro rozhodování o tom, jaké investice a opatření v nejbližších letech zrealizuje na podporu čisté a efektivní dopravy. Hlasovat můžete na stránkách www.litoměřice-dostupné-všem.cz. Zde najdete také popis všech tří navrhovaných vizí. Výsledky ankety pak budou na stejném odkaze k dispozici nejpozději během června. Anketa je financována z projektu Efekta, jehož cílem je posílit institucionální kapacitu měst v oblastech udržitelné dopravy a využití obnovitelných zdrojů energie.